Ahoj, děti! Probíráme stranu označenou v 3 a nyní se pustíme do třetího cvičení. Prohlížím si toto cvičení a říkám si, že tento typ cvičení jste již několikrát se mnou dělali. Takže prosím, přerušte video a vyřešte toto cvičení samostatně. Potom se vraťte a porovnáme řešení. Dejte se do práce. Máte hotovo, výborně. Co jste udělali nejdříve? Přečetli si zadání. Takže i já si musím nejdříve přečíst zadání, abych věděl, co mám dělat. Přečti a dej do oválu. Tak tady je nejdříve otázka. Tu si musím přečíst. Kdo žije v moři? Takže to Tady mám slova a kdo žije v moři, tak toho dám do oválu. Tak. První slovo. Delfín. Dívám se na vaše řešení. Ano, delfína máte v oválu. Delfín v moři žije. Další. Velryba. Také máte. Oválu. Ano, velryba v moři také žije. Sova. Já bych ji do oválu nedal, ale se dívám na vaše řešení. Taky tam nikdo nemá ovál. Dobře, dál. Úhoř. A pozor, tady se lišíte. Existuje mořský úhoř, takže já si ho do oválu dám. Druhý řádek slov. Krat. Ano, kraby jsou v moři. Žralok. I žralok žije v moři. Klokan, No, tak ten se svou kapsou a skákáním n -n, v moři ani náhodou. Vír. Pozor, to je sova. Tak ta taky ne. Poslední řádek. Želva. Hm. Želvy, těch je mnoho druhů. A jsou druhy, které žijí v moři. Želva, ano. Medúza, ta také. Fredka, m -m, ta ne. A lev, tak ten už vůbec ne. Takže přečtu, co jsem vybral, že žije v moři. Delfín velryba. úhoř, krab žralok, želva medúza. To je moje řešení a vaše? Schodujeme se? No tak, fajn, to jsem rád.